sobotu 5. prosince už brzy ráno zaplnilo Sokolovnu v Kosticích asi 90 judistů. Členové místního oddílu tady pořádali dnes již tradiční mikulášský turnaj. Sokol Kostice pořádá turnaj pod názvem mikulášský turnaj asi 20 let, ale předtím tady existovala velká cena Kostic, která byla zařazena v rámci velkých cen České republiky v kategorii žen, což bylo trošku vyšší úroveň. Dneska jsme přešli na tu mládežnickou kategorii. Jsme strašně rádi, že nám obec, že nás obec podporuje a starostka se účastní každého turnaje. Toto je 38. ročník. V podstatě už zaměřen na dětské, mládežnické kategorie. Máme tady dneska i dorostence, ale jinak vlastně ty nejmladší děti. Ta účast je velmi, velmi slušná, bych řekl. Je tady na 90 dětí a je to asi z 10-12 oddílů Jihomoravského kraje. Hradiště, Židlochovice, Brněnsko, tady místní oddíly samozřejmě Břeclav, Kostice, Tvrdonice. 12 až 14 oddílů by tady mělo být. Po ranním převážení byli sportovci od těch nejmenších až po téměř dospělé rozdělení do několika váhových kategorií. Po 10. hodině zápasy zahájili společně judistickým pozdravem. Závodníci Rej, rozkol. Judisté zápasili na dvou žíněnkách současně, vždy pod odborným dohledem rozhodčích. Každá kategorie má svoje pravidla. Mláďata, což jsou tady v Kosticích, má jiné pravidla, pak jsou mladší žáci, mají jiné pravidla, starší žáci mají jiné pravidla, dorostenci, třeba ty mláďata mají zakázáno dělat nějaké chvaty z kolen, nesmí škrtit, nesmí páčit, mladší žáci taky ne, starší žáci už třeba už můžou škrtit, dorostenci můžou teda všechno. Je tady pěkné to, že jde ten soupeř, ten vítěz jde a nesmí odejít ze žíněnky, pokud se jako nepopřejou. U toho polového sportu, co si nevybojuju sám, tak prostě nemám. No. Prostě nemůžu spoléhat na to, že mi někdo pomůže. I když je při zápasu na žíněnce každý sám za sebe, všichni se v oddílech vzájemně podporují. Pokřiky kamarádů, judistů, ale také trenérů a rodičů provázely turnaj od samého začátku. Jak dlouho děláš judo? 6 let. A mám žlutý pásek. Co tě na tom nejvíc baví? Mě asi ty randory, jako ty závody v celku dost. Já jsem Matěj Pazdera a dělám judo taky 6 let, mám už oranžový pásek a já jezdím po celé republice. Tak já jsem Zuzka Bernátová a chtěla bych sem vyhrát první místo. Mě na tom baví aspoň, že se poperu. Můžeš se nám představit a říct, odkud jsi sem přijel? Lanžota. A jak se jmenuješ? Zbyněk. Zbyňku, a ty už jsi dneska zápasil? Jo. A jak ti to šlo? Jednou jsem prohlal a jednou 10 bodů. Popolední začali organizátoři postupně rozdávat medaile. Jen malí judisti do 10 let byli rozděleni do 23 kategorií, takže oceněných bylo opravdu hodně. Soňo, jak se ti dneska dařilo? Dobře. Kolikátá jsi skončila? První. Jak dlouho děláš judo? 2 roky. A co se ti na tom nejvíc líbí? Že vyhrávám. Za jaký oddíl jsi dneska soutěžila? Za Uherské Hradiště. Jak dlouho se věnuješ judu? Rok už. Rok. A co se ti na tom nejvíc líbí? Nevím. Sportování a takové. Lukáši, a jak se ti dneska dařilo? Dobře. Jak jsi dopadl? Dobře. Na kolikátém jsi skončil místě? Na prvním. Jak dlouho se věnuješ judu? Rok, možná 2. Jak jsi dneska dopadla, Kristýnko? 2. S kolika holkama jsi soutěžila? S 5, myslím. Co se ti na tom judu nejvíc líbí? Asi jak můžeme vyhrávat a jak si ty tréninky vlastně to nebereme jenom, aby jsme vyhráli, ale že to bereme jako zábavu, jako zábavný sport. Dobrá fyzička, překonání strachu, výborní kamarádi, trpělivost, soustředění nebo třeba chuť poprat se v životě s neúspěchem. To všechno může dětem judo jako sport dát. V Kosticích to vědí a mají radost, že mladých členů jejich oddílu je momentálně dost.
je tady teďka v současné době, když vezmu všechny členy, včetně teda jako nás starších organizátorů dneska už, tak je nás kolem 40, a jenom z toho je asi 35 dětí. Od těch nejmladších, což jsou ročníky 20, až po těch kolem těch 15, 16 let, no a pak nás pár starších, kteří cvičíme pro radost. Nastoupí již Daniel Makáček Martin.